natáčet, já budu stříhat. No a hlavně užijte si videjko, co vás zajímá, napište do komentáře a už přinechám dílo Martinovi. Tak jo, slyšeli jste ho, tak jdeme na to. Jo, že mě nikdy dokonce nebude slyšet, takže budu napovědět Martinovi. Tak, hotovo. Tak, slyšel jste ho. A doufám, že je tady taky. Počítač. A tady si může to takhle zkoumat. V ledě, nebo co to je. Jo, je tady zabíjačka. Fouka nebo kluk? Fouka nebo kluk je tady. Já radši vypadám. Tady vidím, že to je malo černé. Počítač. My jsme našli počítač. Doufám, že mě tady nenajde.
Bože. Že já jsem Spider-Man. Já jsem byl Spider-Man. Nedá to ani jeden počítač. Jen dva jsem našel. Musím nepamět. Tady je, že? Tak jsem je věcí. Ne, ne, bohužel. Já jsem moc mladý na to. A já zdrhám. Bohužel. Ale já musím zdrhat. Dělej, do prdele, do prdele, do prdele. Dělej, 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 dělej. Počítač. Fám, že mě nenajde znova. On zdrhá.